Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak přesunout celý řádek v Excelu, pokud stejně jako já v tomto řádku máte data a potřebovali byste tyto data v Excelu dát na jinou pozici, aniž byste data museli ručně přepisovat. V mém případě bych tedy potřeboval přesunout řádek 7, takže jako první věc v levém bočním sloupečku klikneme na číslo daného řádku, který bychom si přáli přesunout. Celý řádek se nám takto označí a nyní pravým tlačítkem na myši klikneme na tento označený řádek. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Vyjmout. Tuto chvilku v Excelu najdeme na daný řádek, kam bychom tento řádek chtěli vložit a v levém bočním sloupečku na číslovku tohoto řádku klikneme pravým tlačítkem a zde vybereme v podmenu položku Vložit. Tímto, jak můžete vidět, se nám řádek se všemi daty přesunul. Takže takto jednoduše můžete přesouvat celé řádky v Excelu. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.